Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie. Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni 2 místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přeletavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrastí. Sakra. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer 2 řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Tady je. Jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám.